Maruško, kde jsou ty smlouvy pracovní? Kde jsou ty šanony? A co tam mzdová agenda? Je to všechno v pořádku? No a dovolené, no přes časy platit nebudem. To jsou témata, která byla úplně běžná před 20 lety, jsou běžná i dnes. Před 20 lety se tomu říkalo personalistika, dneska jsme se posunuli do HR, strategického HR, biznisového HR. A to je i dnešní téma. Jak přejít z personalistiky do HR? A proto jsem moc rád, že jsem mohl pozvat do studia Janu Vaculíkovou. Dobrý den. Dobrý den. Jana jako personální ředitelka působila ve firmách, ať výrobních, obchodních, IT, kde měla právě možnost být u přerodu personalistiky do HR. Je to tak? Je to tak. A o tom si dneska budeme povídat v dalším dílu Business Talk HR. Vítejte. Já začnu hned první otázkou. Jano, jaký teda vnímáte rozdíl mezi personalistikou a HR? Rozdíl vnímám podstatný. A tím, že jsem si personalistiku prošla vlastně od základu, kdy jsem začínala na pozici personálního administrativního pracovníka a postupně jsem se vypracovala na specialistu a ze specialisty posléze na manažerskou pozici, kde už působím přes nějakých 7 let a pohybuju se ve strategickém vlastně HR. Tak jsem ten rozdíl vnímala velmi podstatný. Za mě ta personalistika je pořád administrativa, která je daná zákoníkem práce, legislativou. Je to něco, co firmě kryje záda a co musí být vždycky. Je to součástí, jestli máte HR oddělení. Tak musíte mít pořád tu část té personalistiky, kde vedete tu základní personální agendu a poskytujete základní vlastně servis těm zaměstnancům v té oblasti personální. Je to pořád ale vnímáno ještě do současnosti, kdy přesně je to o tom, že vlastně personální oddělení vykonává nějaký nástup, výstup, přihlášky, odhlášky, to, aby byly ty mzdy zpracované, aby byly docházky udělané, aby měli zaměstnanci výplaty tak, jak mají mít na účtech v termínu, který jim byl přislíben nebo který mají ve smlouvě. Ale to nestačí. V dnešní době už tvrdím, že firmy, které mají pouze personalistiku, tak už jim ten vlak toho HR úplně někde ujel a už ho ani možná nedoženou. Zatímco HR vnímám přesně tak jako standardní HR a tam se bavíme o nějakém vůbec nástupu personálním marketingu, inzerci, jak vůbec se ta firma prodává navenek, o adaptaci, o onboardingu, o hodnocení, zpětné vazbě, komunikace, vzdělávání, rozvoj, talent management. To je obrovské množství vlastně agent a věcí, které v tom HR standardním jsou. A pak se pohybujeme v tom strategickém HR, co je pro mě nejzajímavější a proč tu práci dělám. Protože potřebuji být součástí té firmy a tvořit vlastně ten biznis a podílet se na tom biznisu té firmy a být hlavně skutečným partnerem, jak pro představenstvo, tak pro ty manažery, pro ty jednotlivé kolegy. A za mě zase to HR je něco, kdy vybírá nebo kdy potřebuje ta firma kvalitní, kvalifikované lidi, angažované, oddané, správně motivované a taky následně odměňované. A to je právě ta práce toho HR v několik v té personalistiky. Takže já tam vnímám ten rozdíl velmi podstatný. Já sama, když jsem v té personalistice a v tom základu byla, tak jsem věděla, že mám velmi jiné ambice a ctižádost být někde jinde. A že tohle toto mě nebude stačit a že mě to nebude naplňovat. A vlastně vždycky, když do těch firm přicházím a jdu dělat to HR, nebo jsem najata na to, abych udělala z té personalistiky to HR, tak vždycky se snažím jak představenstvu, tak tomu vrcholovému managementu jakoby vštípit to, že to nejcennější a nejdůležitější, co ta firma má, tak jsou právě ti lidé. A nejsou to ani majetky, ani budovy, ani stroje, ani peníze, které ta firma má, ale jsou to ti lidi a musíme s nima pracovat, umět s nima pracovat, určitým způsobem si je i vážit a následně je samozřejmě odměňovat v té firmě a motivovat, aby v té firmě zůstali a čím je nižší fluktuace, tím je to samozřejmě pro tu firmu lepší. Když jste byla u toho přerodu z té personalistiky do toho HR, co na té cestě je to nejtěžší? Klidně konkrétní vaše zkušenosti, co bylo to pro vás nejtěžší? Nejtěžší určitě nebo nejnáročnější je to časové, protože když jsem do těch firm přišla, tak to bylo vždycky o tom, abych nasala vlastně tu firmu, abych ji naposlouchala, abych věděla, co se v té firmě děje. Potřebovala jsem pochopit biznis, jaký biznis ta firma dělá, jaké má zákazníky, jaké má dodavatele, jaké má trhy nebo na jakých trhách se pohybuje, jaký má produkt.
ale hlavně jsem potřebovala pochopit to, co je uvnitř, protože mý kolegové se starají o to, co je venku, a já se starám to, co je uvnitř, a to je velmi křehké, a to jsou právě ti zaměstnanci. To znamená, jak se zaměstnanci vybírají, jaký je vůbec ten onboarding a nástup toho zaměstnance, jak se s tím zaměstnancem pracuje, jaká je tam adaptace, jaké jsou týmy a jaké v těch, jaké lidi a osobnosti v těch týmech máme, aby jsme potom dokázali nabírat správné zaměstnance. Ale taky, jaké máme manažery. A jak manažer má silné hard skills, což je samozřejmě podstatné, ale pro mě je důležité soft skills, protože to vždycky beru jako nástavbu toho manažera. A to hard, že má také něco, co beru jako základ, aby pro pozici nebo to oddělení mohl mít a věděl o nich, o tom vlastně, co se v tom oddělení děje a dělá. Ale to soft skills je velmi pro toho manažera důležité, ať už je to nějaký leadership, ať už je to time management, ať je to vyjednávání, asertivita, komunikace, zpětná vazba. To je něco, co ten manažer musí mít a měl by na sobě pracovat a chtít to mít, aby tím dobrým manažerem byl. Je spousta lidí, kteří se s tím v vozovkách narodí, ale je spousta lidí, kteří na tom musí pracovat. A já sama na tom se snažím pracovat dennodenně, abych tím manažerem dokázala být a dokázala i samozřejmě obstát v tom manažerském prostředí. Takže určitě i to, ale jak ten management spolupracuje, jak vlastně vystupuje na poradách, jak je schopno spolu řešit různé strategické úkoly, vize, cíle, které ta firma má, jaké vůbec vyznává hodnoty ta firma a potom, jakou má firmní kulturu a firmní prostředí. Takže to je nějakým způsobem pro mě nejnáročnější z pozice nebo z pohledu toho časového, protože to zabere zhruba nějakých 5-6 měsíců. Samozřejmě pokud vstupujete do firmy, kde máte takzvané krizové řízení, které jsem nějakým způsobem taky zažila v tom HR, to znamená, děláte ty řezy a ty nepříjemné věci, tak pak je to o něčem jiném, ale vždycky je to za mě o tom napřed zjistit, jak to v té firmě je, abych potom mohla přicházet s těmi změnami a vlastně říct, co by se mělo dělat jinak, aby to té firmě pomohlo, ale na základě toho, že vím, jak se to dělá dnes a už je to třeba pro tu firmu nedostačující a už ji to neposune. Zase z mého pohledu ta personalistika tu firmu nikde neposune. Je to ta administrativa, jak už jsem říkala, je to to, co ta firma musí dělat a musí mít a musí splňovat, ale nikde z dlouhodobého hlediska to tu firmu neposune. Zatímco HR nezajímá jenom to, co je dnes, ale zajímá ho to, co je zítra a to, co bude za rok. Takže je to nějaké i vlastně plnění za mě vizí a cílu těch majitelů a toho představenstva a to musí v souladu s tím HR. Takže to nejnáročnější na začátku je opravdu nasát, analyzovat tu situaci aktuální v té firmě 5-6 měsíců. Když nasajete, poznáte, pochopíte, znáte i vize, cíle firmy, co potom následuje? Pak to jsou právě ty návrhy těch změn. Přijít s těmi individuálními změnami a vlastně správně je vykomunikovat. Začít je vykomunikovávat od toho nejvyššího, od představenstva, od vrcholového managementu, s tím, že to propojit s manažery, protože na každou změnu potřebuju vždycky mít kolem sebe ty lidi. Nemůžu tu změnu. Tu změnu můžu vymyslet, můžu udělat ten proces, můžu ho sepsat. To je pro mě to nejjednodušší. Pro mě je to složitější nebo to daleko těžší. Je to správně vykomunikovat, aby to bylo pochopeno, aby ti lidi tu změnu vnímali nejenom jako negativní, protože vždycky obecně platí, že lidé každou změnu vnímají negativně, aniž by věděli, co ta změna bude obnášet. Takže určitě i tady toto nějakým způsobem postupně s tím pracovat a vykomunikovávat. A pak to samozřejmě ten komunikační tok musí být správně nastavený a ty informace musí být postupné a následné, ale ta implementace je za mě to nejtěžší v těch změnách. A potom samozřejmě i ta kontrola a toho, jestli se to dodržuje, ty procesy. Protože když se to nekontroluje, tak ty procesy samozřejmě postupně zanikají. Protože každý si myslí, teď jsme to nedělali, tak proč bychom to měli jako doteď jsme to nedělali, tak proč bychom to teď měli dělat, když nám to zabere čas a nemáme na to vůbec nějakým způsobem prostor, protože řešíme biznis, řešíme čísla a ty lidi trošku jako bereme na okraj.
A když se nastavují ty změny, je tam něco třeba, co bývá nejčastější, nebo patří mezi těmi prvními procesy HRovými, které se nastavují v té firmě, když přechází z personalistiky k HR? Určitě. Za mě je to o nějakém náboru a nástupu toho nového zaměstnance. Tak je to určitě o tom podívat se vlastně, jak pracujeme, jakou inzerci nebo jak vůbec i ty pracovní místa inzerujeme. Dneska víme všichni v HR, že už nám na to nestačí pracovní portály, že to už jsme někde jinde, ale všichni se pohybujeme na sociálních sítích, všichni máme Instagramy, Facebooky, WhatsAppy, LinkedIny a to vlastně je ten zdroj, kde se ti lidé hledají v dnešní době. Takže je to určitě se podívat na to, jak máme silný nábor a jak dokážeme ty pracovní pozice hledat a inzerovat, no ale potom, jaký máme průběh výběrového řízení. V té personalistice zase jsem se setkávala s tím, že ti personalisté vlastně vypíšou nějak inzerát nebo podají ten inzerát většinou přes ty pracovní portály, pak se nahromadí životopisy a oni to pošlou tomu manažerovi toho daného oddělení. A já každého člověka, kterého do firmy přijímám, tak prochází mnou. To znamená, že chci o tom člověku aspoň i být na 10 minut, se s ním chci potkat, chci ho poznat a chci vidět, jestli nám do toho týmu zapadne. Protože z mého pohledu pracovní a profesní stránka je jedna věc, ale osobnostní je druhá. Když přijmete člověka, který osobnostně nezapadne do toho týmu, tak byť je to sebemenší lepší specialista, tak vám ten tým dokáže rozklížit a dokáže vám napáchat ještě více škody. No a samozřejmě, když už toho kandidáta vyberu, tak je potřeba mít nějaký kvalitní nástup. Ten kandidát se musí cítit v tom, že je o něho zájem, že víme vlastně, kdo nám nastupuje a že se o něho staráme a držíme ho v nějaké komunikaci, než nastane ten den D, kdy nám teda nastoupí. Pak je to o tom mít nástupní a adaptační proces. Ten zaměstnanec musí být správně ty 3 měsíce adaptován, musí mít nějakého svého mentora, musí mít člověka, který ho za ty 3 měsíce nějakým způsobem vede, ale i je schopný na tu zpětnou vazbu, jak tomu novému zaměstnanci, tak mě, protože pro mě zpětná vazba je jedno z nejdůležitějších, s čím pracuju. Bez toho si neumím svou práci ani představit. Takže to určitě i ten nástup vlastně jako celý onboarding toho nového zaměstnance. No ale pak je to samozřejmě starost o ty stávající zaměstnance, na které se nemůže zapomínat a podívat se na tom, jak jsou motivováni k té práci, jak jsou odměňováni, jak mají nastavené jak je nastavený benefitní program vůbec, co pro ty zaměstnance ta firma dělá nebo co jim dává. Takže určitě těch činností a toho monitoringu a těch změn ze začátku je strašná spousta. Takže začínáte rekrutmentem, pak jdete přes benefity, takové ty hlavní HR procesy, které jsou důležité při té změně z personalistiky na HR. Zeptám se, zapojení manažerů samotných do HR, do práce s lidmi. Jak to je důležité, jak je to náročné, protože dokážu si představit, že v té personalizaci to bylo vnímáno, tak teď ať to HR zařídí, ať to HR se s tím člověkem rozloučí, ať ho přijme, teď to je jejich přece práce. Ale ten pohled moderního HR je přece úplně jiný, tak jak tam se daří vtáhnout do děje manažery a lídry? Já zastávám názor toho, že HR nejde dělat od stolu. HR musí být aktivně mezi těma zaměstnancema a musí vnímat ty dennodenní potřeby těch zaměstnanců. Stojí vlastně uprostřed mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem. Je to vlastně miska vah, kterou se snaží pořád vyvažovat a držet tam nějaký určitý balanc. A proto já jsem aktivně mezi zaměstnanci. Jestli mám firmu, kde mám všechny pohromadě a mám je takzvaně v jednom baráku, tak je to pro mě jednodušší, než když mám firmu, která je rozdělena po celé republice a těch zaměstnanců je spousta na každý na jiném místě, tak pak je to ještě samozřejmě náročnější. A co se týká zapojení těch manažerů stávajících, tak je to vždycky individuální. Já volím velmi individuální přístup ke každému manažerovi. Snažím se ho pochopit, poznat, jak po té profesní a pracovní stránce, proč je pro tu firmu důležitý, co vlastně dělá, jakou má zodpovědnost v té firmě, ale i z toho, jaký je to člověk, jakým způsobem nebo jakým typem ten člověk je zaměřen. Já se pohybuju ve firmách mužského charakteru převážně a ve firmách technických. Já určitě nejsem technika, nejsem technicky zaměřena. Jsem od těch humanitnějších věcí. A samozřejmě přesvědčit toho manažera, podívat se i na tu stránku toho humanitnějšího o zaměření, tak nebývá vždycky úplně jednoduché.
u stávajících manažerů je to vždycky, jak říkám, individuální a ti, kteří už prošli firmou, která to HR měla a vlastně pochopili, co to HR oddělení znamená, co dělá a tak dále, tak je to pro mě jednodušší. Je to pro mě i jednodušší u mladých manažerů, kteří ví, co nějaký soft skills je, co se chcou vzdělávat, co vlastně to berou jako důležité. No a samozřejmě další skupina, a to jsou manažeři, kteří doteďka jim ta personalistika stačila. Oni nevidí důvod, proč nějaké HR, co by jim to mělo přinést a proč by jim někdo měl říkat, jak se mají teď starat o své lidi, jak mají vystupovat, co mají mít nebo nemají mít jako manažeři. Takže je to velmi individuální a nikdy se to daří rychleji, někdy pomaleji, ale vždycky se mi v každé firmě stalo, že jsem našla jednoho manažera, kde se to prostě nepovedlo. Kde vlastně nebyl přístupný tomu, nepochopil to oddělení, proč vlastně tak je, proč funguje, proč tam jsem já. A vlastně nepřijal to a bral to jako nějakou úplně nějaké bokové oddělení, které mu vlastně nic nepřinese. Samozřejmě manažerům, kterým to něco přineslo a pochopili, tak pak už chodili sami a vlastně chtěli, abych jim v tom pomáhala. Takže je to ale o tom individuálním, pro mě o individuálním přístupu. Musím vidět, koho mám naproti sobě, s kým vlastně spolupracuju. A víceméně, ale se to bych řekla, že daří a někdy, ale fakt jak říkám, tak to jde, buď to jde rychleji nebo pomaleji, ale vždycky tam tu cestu najdeme nebo snažíme se ji společně hledat. Já zase to, aby oni pochopili mě, tak já snažím pochopit i jejich práci. To znamená, když jsem byla ve výrobní firmě, tak jsem dennodenně byla v té výrobě. Chodila jsem s výrobním ředitelem a on mě říkal, jaké zakázky děláme, jaký produkt teď se na tom stroji točí, jaké vůbec máme stroje. A já jsem to chtěla vědět. Chtěla jsem vlastně pochopit i tu jeho práci, nevidět to jenom jakoby, to, že mám svoje HR. Jasně. Tak se říká, nejenom od stolu, ale opravdu být mezi těma lidma, pochopit ten biznis, pochopit ty problémy, které řeší. Přesně tak. Já říkám, že to HR je stejné, nebo víceméně je pořád stejné, ale je individuální podle potřeb toho té firmy nebo té dané organizace. Jinak to HR víceméně v těch procesech, v té implementaci, v těch změnách, v těch věcech soft skills, vzdělávání, tak je pořád víceméně stejné, ale musíme to přizpůsobit na potřeby individuální toho zaměstnavatele nebo té firmy, ve které to HR má být. Existují podle vás ještě dneska firmy, které mají personalistiku a dokáží s ním ještě stále fungovat a přežít na dnešním vysoce konkurenčním trhu? Za mě určitě existují. Těch firm je ještě, si myslím, že dost, kde ještě ten přerod a to myšlení, a začíná to právě i u těch samotných majitelů, není. Že vlastně na jednu stranu by chtěli jít tou moderní cestou toho HR, ale doposavať nepochopili, co to HR vlastně v té firmě znamená a jakou má mít roli. A že má být strategickým partnerem, nikoliv jenom výkonnou službou a nějakým zákaznickým servisem v podstatě. Takže to určitě si myslím, že je důležité. Na druhou stranu, mě teď, pardon, vypadlo, na co jste se ptal. Jestli ještě vůbec můžu dneska přežít ty firmy, které mají tak pouze personalistiku a i část zatím neuvažují. Tak, takže to tady ty firmy za mě teda ještě jsou, ale už jim ten vlak toho HR ujel. Už je to někde jinde, už ty moderní trendy, ať to je v automatizaci, v benefitních programech, o vůbec nějakém firmním prostředí a kultuře, tak už je to někde ty firmy úplně jinde. Ale dokážu si představit malé firmy, kde vlastně tu personalistiku a to strategické HR třeba dělají samotní ředitelé, pak mají nějakou účetní asistentku, která vlastně koordinuje ty činnosti a dělá tu administrativu. Ale úplně mít jenom personalistiku a vykonávat základní personální agendu si myslím, že už v dnešní době to vůbec nestačí. Samozřejmě to, jestli máte jednoho nebo 50 zaměstnanců, tak ta personální základní agenda je pořád stejná. Ale jestli mám zaměstnanců 50 nebo 100, tak je pořád musím vzdělávat, musím tam mít ten rozvoj, musím je správně adaptovat, musím mít nějaký personální marketing. Takže za mě ta personalistika už určitě nestačí, ale je spousta firm, které ještě vlastně tu personalistiku takovou tu tradiční zastaralou mají a nejsou schopni to převrátit na to HR, na to skutečné vedení a řízení těch lidských zdrojů, které by v té firmě mělo být. Jsem ve firmě, kde ta personalistika pořád nějak fungovala, jsem tam 5 let a mě někdo osvítilo, něco mi osvítilo a chtěl bych to víc budovat jako do HR. Firmu mám navnímanou, líbí se mi ta, chtěl bych to posunout. Co by měl udělat jako první?
Za mě důvěra. Vybudovat si důvěru. Důvěru u zaměstnanců a důvěru u manažerů a samozřejmě důvěru u představenstva. V momentě, kdy mám důvěru, tak ti lidé mi nějakým způsobem ty mé kroky a to, co chci udělat, věří a myslím, myslí si, že to já myslím vážně a jdou mi vlastně naproti. Takže mít důvěru, pokud ji mám, tak přesvědčit majitele, ředitele, představenstvo, že ten směr se posunout je správný. Určitě, aby to vlastně zapojený do toho strategického řízení a ovlivňovat značnou mírou ten biznis, protože ten biznis té firmy zase dělají ti zaměstnanci. To znamená, musím vybírat kvalitní, kvalifikované lidi, kteří mi tu firmu dokážou posunout. Když tu možnost úplně toho výběru náboru dneska mám omezenou, že podle toho, co se děje na pracovním trhu a pracuji s tím, co v té firmě dneska mám, tak to změní to myšlení, změní ten pohled. Máte tam nějaké tipy, jak ty lidi přesvědčit, nejenom manažera, ale i ty zaměstnance, nebo možná se tam jinak. Co z vašeho pohledu hodnotili ti zaměstnanci samotní po tom přerodu z personalistiky do HR, jakože jim přineslo navíc? Já si myslím, že to byl určitě zájem, že se o ně někdo začal zajímat. Aha. Že byl člověk, který se mezi něma dennodenně pohyboval a já jsem opravdu, jestli to byla výroba, nákup, obchod, tak jsem ty oddělení každý den se snažila projít, navázat takovou tu, řekněme, tu sociální vazbu, ten sociální gembavou k toho, jak se měli, jak děti, jak vlastně doma třeba na zahradce, co jim jde, nejde a takým způsobem, jakoby pardon, s ním. Pardon, že vás skáču, že neměl by to dělat ten manažer? Měl by to dělat ten manažer, ale to jsou ty postupné kroky, kdy oni potom to vidí, že když to dělám a že co mi to začíná přinášet a vlastně potom ten manažer to může určitým způsobem jakoby kopírovat, ale samozřejmě tohle toto by měl dělat ten manažer a ten lídr toho oddělení, ale zase řekněme si upřímně, kolik manažerů to dělá. Pořád je to, že vlastně se honí čísla, biznis a je to opomíjeno a říkají, nemáme teď na to čas, stačí, že prostě mám tady svoje povinnosti, termíny, úkoly, porady a nemám čas věnovat se těm lidem. Vždyť jsem ho přijal, dostává přece výplatu a tak tím pádem je ohodnocený a to vlastně stačí, takže je to přirod toho myšlení. Takže za mě je to určitě ten zájem toho, že tam někdo je, kdo ty dennodenní potřeby naslouchá a poslouchá. Pak je to ta komunikace, že se tam rozvíří ten komunikační tok a že vlastně jsou ti zaměstnanci i informovaní. Protože to si myslím, že je taky důležité, aby ti zaměstnanci věděli, co se v té firmě děje, kam ta firma směřuje, jakou má strategii, jakou má vizi, kde bude za 2 roky, kde bude za 5 let, nebo kam směřuje, kde je ten její směr. Takže to jsou za mě ty podstatné věci. No a pak je to ta otevřenost. Otevřenost toho být otevřený k těm lidem. A většinou je to tak, že já v kanceláři samozřejmě jsem minimálně, protože jsem pořád někde mezi lidma. A když v té kanceláři jsem, tak ti lidé za mnou chodí. Je to samozřejmě někdy, že musím říct, že ne, ale nemůžu říct jenom to ne, musím říct teď ne, ale pojďme se potkat a pojď mi říct teda, co tě tíží nebo co tě trápí a najdeme společný čas. Takže je to ta otevřenost a to, že ti lidé ví, že za váma můžou přijít a já mám asi takové 2 skupiny vlastně těch zaměstnanců, kdy první skupina je ta, že potřebuje jenom tu vrbu, potřebuje někoho, kdo jim naslouchá, kdo poslouchá jejich problémy, jejich strasti. A pak mám druhou část, která vlastně čeká s tím, že jim dáte tu pomocnou ruku a že jim vlastně něco uděláte a zareagujete. Pokaždé, když mám nějakou interakci s tím zaměstnancem a něco ho tíží nebo je někde nějaký problém, tak si ho snažím vždycky aktivně řešit. Samozřejmě jsou věci, které zůstanou mezi náma, že ten člověk třeba úplně nechce, aby se to dostalo na povrch a dostalo ven. A samozřejmě jsou ještě věci, kdy už jste profesní a pracovní roviny, když ten člověk vám věří, se to přesune do té osobní, do těch osobních strastí, problémů, do toho, že je v nějaké nepohodě. Pak mě to ale dává velmi vlastně dobrý takový můj nástroj k tomu, abych dokázala toho manažera upozornit na to, že se v tom oddělení nebo s tím člověkem něco děje. Teď nebude úplně tak efektivní, teď bude mít nějaký problém třeba s docházkou, nebude se úplně soustředit, stane se, řekněme, neúplně pracovitým zaměstnancem, ale vede k tomu nějaký důvod, protože myslím si, nebo co si budeme, ale když člověk je v osobní rovině v nepohodě a něco se mu děje, ať už nějaký rozvod, děti, cokoliv,
tak se to vždycky na tom pracovním výkonu prostě odrazí a pak je to bráno možná někdy od těch manažerů jednostranně, že jako vlastně ten člověk začíná být neefektivní, neproduktivní, nepřizpůsobivý, prostě něco se děje, ale nehledají tu příčinu. Takže pak je za mě fajn, když já ty informace vím a já tomu manažerovi můžu říct a upozornit ho na to, že teď se nám tam něco děje a pojďme dát buď nějaký individuální plán nebo individuální přístup, nebo pojďme nějak pomoct tomu zaměstnanci, aby i on cítil, že v tom není sám. Takže určitě je to ta otevřenost mít ty dveře pro ty zaměstnance a jestli je to dělník, nebo jestli je to manažer nebo ředitel, tak pro každého je mít otevřené. Já vždycky říkám, že jsme i na jednu stranu takový psychologové a terapeuti, protože každý se chodí vypovídat a říkat ty svoje strasti. Zase na druhou stranu všichni víme o emočním smogu a o toxikaci vlastně v tom zaměstnání a pak je dobré to umět odchytávat, aby tam vlastně ty hrozby nebyly, anebo kdy tam ty hrozby jsou, tak abych věděla, jak na ně zareagovat a jak je z toho prostředí dostat co nejrychleji pryč. Když se posuneme z HR do strategického HR, co tam byly za témata, která jste nejčastěji řešila z pohledu těch strategií? Pro mě to strategické HR je stát se skutečným partnerem pro ty manažery a pro představenstvo. A být opravdu člověk, který, jak už říkám, tak se podílí na biznesu a do značného míry ho ovlivňuje. A je to i to vedení a řízení vlastně produktivity, efektivity toho zaměstnance a celé potom té firmy. Je to určitě nějaký strategický nábor, nějakých strategických pozic. A samozřejmě nějaký employer brand, který vlastně s tím vším souvisí a nějaké know-how, které v tom HR vždycky musí být. Napadá mi poslední otázka. Bavili jsme se o tom přerodu a o té historii typu personalistika a HR, strategické HR. Jaké vnímáte, že můžou být další trendy do budoucna z pohledu, jak se vyvíjí svět, jak se vyvíjí společnosti, jak se všechno zrychluje, automatizuje? Jaká bude role? Bude vůbec role HR vůbec důležitá za 5, 10, 20 let? No já doufám, že bude, protože pořád nějakým způsobem si myslím, že v té firmě ti lidé musí být, že sice když už jsou roboty, automatizace, stroje a všechno, tak pořád to nedokáže 100% nahradit toho člověka nebo ten lidský výkon. Takže věřím, že tomu tak bude. Na druhou stranu teď si myslím, že v době covidové, kdy vlastně firmy, které pracovaly v takzvaném hybridním režimu a home office pro nich nebylo nic nového a zaměstnancům toto umožňovali. Měli standardní zaměstnance doma, řekněme, střídali kancelář vlastně s tím home officem, tak dokázali fungovat, pracovat a mít nějaký pracovní výkon. Spousta firm se tomu si myslím, že bránila a nechtěli to a měli pocit, že ti zaměstnanci vlastně nebudou úplně tak pracovat, nebudou je mít pod kontrolou. Doba covidová ukázala, že jiná cesta není a 2 roky ty zaměstnance převážně jsme doma měli. Ti zaměstnanci pracovali, ty firmy vydělávali a vlastně to majitelstvo, představenstvo zjistilo, že i v takovém režimu se dá pracovat a teďkom to dává možná nějakým způsobem jako zavádí jako benefit a zase ty firmy a hlavně to byly ty IT firmy, které už to dávno mají nebo které už v tomto režimu dávno pracovali, tak ty už jsou zase úplně někde jinde, takže pro nich něco zůstat na home officeu nebylo nic nového, zatímco pro spousta firm lidé najednou byli jako v úžasu, že mohli pracovat z domu a řešit takhle vlastně i nějakým způsobem ten osobní život tomu přizpůsobovat. Takže já si myslím, že třeba tady v tom to dokázalo posunout. Modernizace a vůbec se nástroje, které v dnešní době máme. Myslím si, že dneska firma, která, a zase jsem se s tím setkala, firma, která nemá vlastně nějaký personální mzdový a docházkový systém a funguje tuška, papír, Excel, tak je to zase za mě úplně někde jinde. Protože nějakým způsobem nějaký controlling, nějaký reporting a mít data na jednom nebo mít jako soubor dat na jednom místě je pro tu firmu podstatné a vždycky, když jsem v té personalistice nebo když jsem v té firmě přišla, kde jsem z té personalistiky to měla transformovat do HR, tak vlastně to bylo to jedno z těch věcí, kdy jsem tam zaváděla ten docházkový systém, aby jsme měli vůbec kontrolu nad tím, jaký zaměstnanci do práce chodí, jak vlastně plní ten pracovní fond, kolik mají lékařů, kolik mají nemocenských, aby jsme měli o tom nějaký přehled, protože do té doby nikde to nebylo.
Takže pak to bylo samozřejmě i ten personální systém, mít personální data v jednom, řekněme, souboru, v jedné ikonce a mít vlastně ten systém na 3 kliknutí. Já vždycky říkám, že ten systém potřebuju, aby on byl mým otrokem, ne já jeho. To znamená, potřebuju mít to na 3 kliky, aby si vyjela reporty, data, controlling sestavy, nikoliv, abych něco přepisovala někde. Na to není v tom HR, si myslím, že vůbec čas. Takže vlastně ta technologie vlastně pomáhá také. Určitě, HR bude pomáhat určitě. A zase třeba taky Teamsy, že jo, všichni jsme začali fungovat přes Teamsy, začaly tam být různé konference, porady, doteďka to bylo, že jsme vlastně to měli, že porady, pojďme se sejít kolem jednoho stolu a takhle může být jenom porada. Úplně jsme si to nepředstavovali, že budeme každý ze svého obyváku prostě řešit biznis a řešit práci. Takže zase i to nám ukázalo, byť já ten ale osobní kontakt dostávám teda daleko více než ty porady na dálku, ale to třeba to Teams je výborný nástroj už i pro uvedení, pro úkony, vlastně pro nějaké porady, takže tam si myslím, že to je jeden z dalších nástrojů, které ty firmy začaly využívat a začaly s ním pracovat a možná, nebo nemožná, ale věřím, že si to udrží a že vlastně takhle budou fungovat. Ano, děkuji moc za váš čas, že jste přijala pozvání do našeho studia. Přeju vám, ať se vám daří v dalším budování a přebudovávání personalistiky do HR a těším se na viděnou třeba příště u dalšího pořadu. Já taky děkuji za pozvání a za milý rozhovor. Hezký den. Dámy a pánové, také i vám díky za vaši pozornost a těšíme se na další díl Business Talk HR. Partnerem podcastu je Business Talk Media. Business Talk Media vám pomůže s přípravou a realizací vašeho podcastu nebo video obsahu. Používejte obsah pozitivního PR a vytvořte si tak své dlouhodobé náborové HR a obchodní kanály.